V minulém díle jste viděli. Kdyby takhle, hej, kdyby, no má doslova, kdyby, A teď pokračujeme. Vojta, dnes to dohraju Fischer. Boys, relaxujme, okej, okay? Stíhám naprosto v pohodě. Holky jsou veřejný tajemství pro tenhle chat. LOL! Pum. Co to je? Časovací bedny? Whee! Hoši! Další level na loďce. Bedinky, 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 bedinky. Jsi dokaz toho, že aj mladé, inteligentné ženy pozerají tento stream, Boys. Kurva! Slyším ženu a hnedka jsem se odpálil. Některý můžu vyskočit nahoru. Nemusíš neskákat na loď a projít to. Ha, fuck. To je dobrá píčovina teda. 3. Pojď! 4, mám to. Tady je život, pro ten se můžu vrátit. O, tak tohle to bude epický. Hele, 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 sledujte tohle, jo. Vezmu checkpoint a teď se vrátím zpátky po těch bednách, jo. Raz. 2. 3. Proč je tady jenom jedna bedna? Vysvětlete? V pohodě. I got this. Praško, já jsem prostě a jednoduše esence videoherního mága. Do pí... Ha? Videoherní mák, by the way. Chat. Hej, ku... Haha! Slam. Jak to mám stihnout? Na to si měl u toho ty TNTčka. No jasný, já už to kápu. Já jsem retardovaný. Ale já jsem ho ještě nepodepsal, třeba mě zítra srazí auto, až tam půjdu a ten byt nikdy nezískám. Kurva ne! Tak ale! Hej, já tohle hru nemůžu hrát, sorry. Kurva, fix, já to stále ještě mám. 4, 5. Unga. Kdokoliv napíše Omega Lulu, zabanujte ho. Hej, ale, teď to je ve vzduchu. Já nemám. Ty netopejři, co jim jebe, ty vole? Vrum. Potřebuji ten život, chat, ale musím mít perfektní timing. Mám ho. To nestihnu. Kurva! To musím jít od začátku. Oh, můj bože. Ty vole mě. To co je? Ty pičo. Aha. Bufáč? To prostě jde cápek s bufáčem. Dobrý den, paní... To je co? To je pásovec? Co já s tím jako? Mám to odpálit? Chill, boys. Oh shit! To nedám už. Ne! Do prdele. Ne! Ne! Já to nechápu. Počkat, proč to... To je bait! Ty to nepotřebuješ, tu odpalovačku. Oh můj bože, ty pičo, tohle bylo tak kurevsky close. Jako je super, že to vyšlo, ale graficky jsem čekal větší pecku. PIČO! Já čtu ten chat a místo toho se zaseknu. Já to nesu. Oh můj bože, tohle byl totální safe. Já to prostě nestíhám. Všechny ty bedny. Já to fakt... Prosím, checkpoint. Hej, a kde je? Jo, tamhle. Prosím, vrať mě k tomu check... Tahle hra bude moje smrt. No má je doslova, tato videohra bude moje smrt.
easy videohra. Jo, kežby, ty pamatuju si, kdy ještě dělali těžký videohry. Ty pičo! To co je? O můj bože. To je Crash? Proč tam byl Crash? Já jsem Crash. OK, tak tohle už nešlo. No, to jsem jich pár myslů, no. Motivace na další level, Vojto. Donatenu 5000, ale každá mysnutá bednička je minus 20 korun a každá smrt minus 40 korun. Right there. Need a hand. Beru. 5000 korun. Každá mysnutá bedna minus 20, smrt minus 40, OK? Počkej, a co když budu v mínusu? Je tam 500 krabic v tomhle levelu? Ah, kurva. Ty vole, to je zase jezdecký level. Ne! O můj bože. Ty vo... To si děláš prdel! Bráško, tak tohle to ne. Tak tohle je pěkně v hajzlu, ti povídám. Tady les ten level. Ty vole! Do piči! Pro... Seriózně, jenom prostě tref tu bednu. Je jich tam doslova 8. Hej, tady si někdo ze mě dělá prostě prdel. No má je ta hra? To co jsem právě zajebal? Chat, pause, čem, nemá je actual tryhard. Teď ty vole, nikdy jsem se víc nesnažil. Crikey, not again! Okay, Crikey. Ne, tohle čas znova! Proč bože? 315 beden. OK, jsem v plusu, i kdybych mysnul teďko všechny. Možná. Teď! To ovládání. Wow! Ty pičo, tohle je tak stresující, kámo. OK, dobře, ještě mě chybí necelých 100 bedniček. Kurva! Do piči! Hej, tohle to se nedá ovládat. A mám masku, to je dobrý. Ne, ani píču, tohle fakt nejde, kámo. Bejt! Já jsem debil, já se nechám bejtnout na tu samou věc. Tak schválně. A to není vůbec špatný? 78% bet... Co? Počkej, když jsem jich sezběral 478 z 500. A je to pod 80%. Jo, to jsou jabka, to nejsou... Jo, sorry, to jsou jabka. I'll have two number nines. A number nine large. A number six with extra dip.